Dámy a pánové, já vás vítám u 19. dílu naší herní Let's Play série na hru Spyro Reignited Trilogy. V minulém díle jsme si teda dali boss fight s Gulpem a dneska jsem, jak jsem říkal, tak si dáme taky trošku chill a budeme procházet zpětně lokace tak, aby jsme udělali na 100%. To znamená, jako první tady určitě máme Glimmer, tady máme kompletně Summer Forest, kde nám chybí teda 3 diamanty, takže to pak taky najdem. Ale máme tady Glimmer, kde nám chybí ještě 26 diamantů a 1 orb, takže samozřejmě tam ty bychom měli najít vlastně tady, jasně, ledr, díky, kde máme tenhle ten žebříček. Jasně, a můžeme zapálit lampy tady v té cave. OK. Perfektní. Tak, mám jich zapálit 6, což by nemělo být nějak extrémně velký problém. Teda doufám. To bychom měli stihnout. Oh yes. Thanks for helping me light the lamp, Spyro. For a while I was afraid we were gonna have to cancel tonight's baseball game. Baseball game? Oh. OK. Takže tady budou hrát baseball kluci, dělníci, horníci, fajn. Tak, každopádně to máme a chybí nám jeden, děláte si prdel, chybí mi jeden krystal. Kde jsem nechal jeden krystal? OK, vrkneme se sem. Tady nahoře jsme nic nevynechali, to je v pohodě. Máš tady někde něco? No. Jsou tyhle ty parchanti samozřejmě, ale... Moment, já tady vezmu. A jo, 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 jasně. To máme hotový, takže to nepotřebuju. Potřebuji podívat spíš tadyhle takhle za to, jestli jsem tady někde neminul nějaký ten. Diamant. Tak, co tady? Máme tenhle ten parchant, to máme taky hotový. Orby máme teda všechny, což je super. Ale ještě nikdy jsem nechal ten jeden diamant, kurňa drát. Hej, ty vady mi pokoj. Jo, já vím, že dostanu artefakt, který už dávno mám. Tohle to je asi tak jako jediný, co bych jako té hře tak trošku jako vytknul, že vám to neustále opakuje, i přesto, že ty věci už jakoby máte splněný ty vedlejší questy a tohle to, tak i přesto, když k ním přijdete, tak oni vám to znovu zopakujou, což jako občas může být pěkně otravný. Holy shit, tak kde jsem nechal ten diamant pitomej? Je nahoře taky nic. No. Je to ze hra si ze mě jednomé dělá prdel. Měl by být červený, protože prostě, no, je to jenom jeden diamant, takže... by měl být červený. Tady prostě nikde nic není. Kam jste schovali ty krystaly, vy parchanti? Je nahoře jsem taky nic nevynechal. No tak jsem buď to fakt slepej, nebo blbej, nebo v obojí, možnost taky, jako vždycky. Tady jde za tím portálem, no.
Ok, proběhnu to tady ještě jednou. Ale nahoře jsme nic nevynechali, v pohodě. Takže to skouknu tady dole. No. Taky ne, taky ne. Taky ne. Zajímavý. Chybí mi jeden krystal, ale nikde tady prostě není. Nikde. Doslova nikde. Teď jsme to procházeli. Ještě tamhle v té věži nahoře. Jedině, že by byl. Taky ne. Takže jsem asi blbej. Abych jako tu lokaci strašně rád dodělal, no 100%, jenže bohužel ta hra mě nemá ráda. Tohle to je fakt jak naschvál. Ok, dámy a pánové, já to nebudu prodlužovat, ale to je, když tak střihnu, ještě se tady porozlídnu a když tak samozřejmě potom, když ho najdu, tak vám to ukážu, takže... No nic, no dámy a pánové, prošel jsem to tady opravdu křížem krážem a ten jeden diamant jsem prostě fakt jako nenašel, absolutně netuším, kde by mohl být. Prošel jsem každý roh k téhletý mapy, běhl jsem to tady opravdu celý, trávil jsem tím teďka asi dalších 15 minut, prostě abych ho našel a nenašel. Takže nevím, jestli se třeba jedná o bug v té hře, to je taky dost možný. Každopádně my se dáme zpátky do Summer Forest. Tam musíme za tou Elorou vlastně, tam je ten žebřík, takže tam, ne, tam na tom žebříku jsme byli. Co nám tady chybí v tom Summer Forestu vůbec? Chybí nám tady, jasně, 3 diamanty, perfektní. Takže můžeme dneska hledat, no. Vypadá to, že dneska budeme mít takovou hledací epizodu. Tohle to jsme projeli. Tadyhle dole nic není, že jo? V té vodě taky ne. Ono vždycky hledá takhle ty poslední krystaly, stojí fakt pěkně za hovno. Protože samozřejmě jsou to většinou pěkně schovaný, většinou jsou takový blbý místa. Tamhle vzadu nám něco svítí, ale to není ten diamant. Tady bude spíš jakoby víla jenom na uložení, že jo, jasně. Tak tady potom samozřejmě zase máme portály do těch dalších lokací. A mrkneme se tady pod vodu. Tady v tom rohu by něco mohlo být. No. Ej, taky ne. Takže jdeme sem, no. Mrkneme se, jestli jsme něco vynechali tady někde. Děláme všechno. Tady taky nic, perfektní. To je prostě pecka tohle. Elora nám nic neschovává, to je v pohodě. Ale shit. Ale... No tam, aha, já jsem blbej. Tak. Tady jsme nevynechali diamanty.
No. Tady jsme vlastně měli jenom ten orb, že jo. Holy shit. Já fakt nesnáším tohleto hledání těch diamantů, to je... Ono možná, že uděláme jenom, to uděláme tak, že když se nám to prostě dneska jakoby nezadaří, tak to prostě neodehrajeme na 100%, no. Je to samozřejmě taky možnost, i když jako velice nerad, ale... Možná vůbec nebudu mít jakoby jinou možnost. Takže uvidíme, no. Tady prostě žádný diamanty nevidím. Tady taktéž ne. Jině tady okolo toho portálu, že bych je někde vynechal. No. Já vím, že tohleto je asi pro vás jakožto pro diváky opravdu jako nudná fáze téhletý hry, ale jak říkám, dáme tomu jenom tuhletu jednu epizodu, pokud by se, jak říkám, nezadařilo, tak se na to prostě vykašlem a neodehrem to na 100%, to je tak jako jediný, co se stane, to znamená, bude tam zase nějaká secret lokace s největší pravděpodobností, ale bohužel no. Tak, tady se nedá nikam jako potopit. Jo, jsou to pitomí tři krystaly tady, pak je to jeden krystal v tom glimru a no. Tě je to fakt jako... Ty poslední krystaly, jak říkám, ty se hledají většinou opravdu hodně blbě. Obzvlášť tadyhle v těch větších lokacích, kde je to strašně otevřený. Tady je jeden. Tady z druhé strany nevynechal jsem tady žádnej. No. Ještě buď to jeden zelený, anebo jeden nebo dva červený. Tam ty někde chybí. Poplavem pomalu, aby jsme se samozřejmě když tak všimli. Tohle to je opravdu taková fáze hry, že to je takový, ne, já nechci říct, že mě to nebaví, mě to baví strašně, ale spíš tahle ta fáze toho hledání těch krystalů je taková jako dost otravná, jo, že opravdu ty krystaly jsou zaprý, když jsou zelený a jsou tady v trávě, tak jsou strašně špatně vidět. Jelikož samozřejmě splývají s tou trávou. Vypadá to, že asi budeme mít jako smůlu, no, trošku. Je nahoře prostě taky nic není. A už hlavně jako opravdu nevím, kde bych jako ty krystaly měl hledat, jestli jako... jsou někde prostě schovaný, nebo... já fakt nevím. To je jako část, která mi vrtá hlavou, no. Ale, no, co nadělám? Nenaděláme absolutně vůbec nic. Tady máme ten Turtle Medailon. To je vlastně s těma želvičkama. Tam nám toho chybí 20 a 2 orby, takže tam bychom určitě jít mohli. Tam si budeme muset aktivovat ten power up určitě. Tady to jsme viděli už. To si uděláme, no, tady tu lokaci snad, doufejme. My zaběhneme nahoru, aby jsme si zabili co nejvíc těch enemáků. Ta
Tak bedničky vlastně řešit nemusíme, že jo? Ty už jsme měli rozbitý, takže to je v pohodě. Tak, teď jsme měli žebřík nahoru. Ale shit. Ještě 10, jo, to bude potom určitě na tom konci někde, že jo. Tam vlastně byl taky žebřík. A běž. Otevři mi ty dveře. A jo, no. Ale shit. Želviata. Želvičky malý. Mám tady plavou pryč. Tak. Tady právě máme ten. Tenhle ten žebřík, na který jsme předtím nemohli. Čit, co ty máš pro nás za soutěž? Ok, uděláme si polívku. Jo, počkat, my je nesmíme jako nechat skočit do té polívky, jo? Já jsem teďka nevěděl vůbec, jako co po mně chce. Dobrý. Odleť. Jo, počkat, já si budu muset vrátit do té roury, že jo? Nějakým způsobem. Ani to neskoušej. Ne. Tak kam je mám střelit, kurně? Jo, asi do té vody, předpokládám. Nice. So you saved a few turtles. There are more where those came. Okay. Stali jsme orb a teďka budeme muset zachránit, nebo no, aby neskočili do té polívky asi víc těch želviček. A bude jich asi víc a bude to asi rychlejší. No, dobře, nebo moc rychlejší teda ne, ale bude jich o něco víc, no. Možná. Tak, máme 5. Kolik ještě? Už stačí. Ještě 2 osy. A pojď. Ale no tak. Nice.
You saved every turtle on the beach. Yep. Zachránili jsme všechny želvičky na pláži. Perfekt. Oh, rescued. Tak a tady samozřejmě máme zbytek těch krystalů. Perfektní. Tak aspoň jednu lokaci se nám teda podaří dokončit. Je to tak fakt docela štve, no, že prostě tadyhle to... Já nevím, co s tím mám dělat, já prostě... Buď to se budu muset podívat nějakým způsobem, jestli to není bug nebo něco podobného, a nebo já fakt nevím. Tak, každopádně, co tady máme, dáma? Tady je ten Autumn Plains, tady máme jenom 20% hotových, mám. Já je tohleto. Tady je ten Shady Oasis, tam co tam bylo? Že jsme tam nemohli pokračovat. Tady jsou ty speedwaye potom. Podíváme se tady do Shady Oasis teďka. A to bude asi tak nějak zhruba poslední epizoda, nebo poslední lokace, kterou dneska stihnem. Jo, to je s těma hroštíkama. A nevím, proč jsme tady nemohli pokračovat, to si nepamatuju úplně. Tak, tady musíme házet třešničky. Jasně. Jež. Papej. Jo, tadyhle to, co jsme totiž museli odpálit, to jsme neudělali, to jsou tady dáme někde nahoře. Mě raketa. To je tadyhle na té straně. To je dáme někde. Hej. Hej. Hej, jeden. Tak, samozřejmě já to tady zkusím co nejrychlejš proběhnout. Do toho konce a potom se vrhneme na ty... ten zbytek. Tady, jo, my jsme tady totiž nemohli samozřejmě do té vody. To byla jedna věc. Na to potřebujeme ten power up. Já nevím, jestli jsme ho měli teda aktivovaný, ale možná jo. Tak, další třešnička. Tak, perfektní. Jdeme dál. Aj shit, trefil mě parchant. Ty stojíš, pojď. Je ten hroch, zas fláká. Já jsem tady, pojď. Jaký jumpy. Tak, třešničku už jsem ti tady schodil, tak makej. Tak, otevři to. Tak a tady bychom se právě měli jakoby dostat teď momentálně dál. Jau. Tak první věc tady máme právě. Jo, jasně. Perfektní, pochopili jsme. Jo, to jsou ty lampy, které oni jim ukradli. A tenhle ten parchant, ty budou zase zdrhat, že jo. A tady máme zase tohle. Jo, oni budou zdrát, no, to je jasný. Tohle to je někde, nevím kde. Snad zjistíme. Tak, teď si rozbijem tohle.
Jo, to je tamhle. Okay. Jo, to bude dobrý tohleto. Tohle parchanta dohnat asi. To bude hustý. Tak, ten je na druhý, ta je na druhé straně tohleta váza, okej. Okay. Je někde, jo? Tak, to je potom u nějakého stromečku, že to bychom potom měli mít jakoby cestou zpátky. To zná úplně v pohodě. Kam zmizel tenhle ten parchant? Ten je tamhle. Tak, já ho zkusím dohnat samozřejmě. Doufám, že se mi to povede. O, to by mělo být. Když nebudu bourat, tak by to mělo být v pohodě. Placem. Nice, jeden. To je jedna. Tak, my se musíme teďka dostat tamhle, tam bychom se měli dostat tudy. No tak, nice. Nice, le, ta druhá. Tak, tady potom máme ten power up. My 8 brothers have been trapped in rock and will sink if you can't break them free. Head bash the rocks by jumping and then pressing the action button. Vyskočit a zmáčknu F-ko, jo. Jo, musíme za ním, okej. Okay. Jo, takhle. Naštěstí ten defense trvá docela dost pěkně dlouho. Takže bysme měli úplně v klidu. Jeden. Thanks for freeing us. All I have to give you is this thing. Perfektní. Tak, pak nám chybí ještě jedna ta lampa. Tam je krocena. Ty, ale tohle to moment. Jasně, že jo, že to jde. Perfektní. Tak, kolik nám toho chybí? 17 krystalů. A dobře, 12. A jedna ta lampa. A ještě ta vlastně. Ještě ta váza. To by měla být někde tady po cestě. Počkej, kde seš? On se otočil, to je krypa. Pojď sem. Já jí zle jeden. To je odsos. Ne, takový kousek. Prdele, v té zatáčce musím sejmout. Ne. Jasně, takže to máme taky hotový, perfektní. Což máme 41 orbů, wow. A ještě tu vázu jdeme najít. Doufám, že mi potom jako ta hra oznámí, že vlastně mi chybí někde dva krystaly najít ještě. Jo, tady. No, dobrý.
Takže jo, to máme další lokaci na 100%, perfektní. Já potom samozřejmě, když tak za kamerou, potom budu zjišťovat, kde a jakým způsobem vlastně sehnat ty zbylý krystaly v těch zbylých oblastech, co nemáme. Já se to samozřejmě pokusím vyřešit, protože bych byl strašně rád, kdybychom to dokončili na 100% ještě před tím finálním boss fightem. Takže uvidíme, no. A nebo samozřejmě je taky možnost, že si to projdu celý za kamerou na 100%. A kromě těch orbů, ty orby bych asi natočil. Já si myslím, že by nebyl extrémně velký problém. A samozřejmě pak bychom pokračovali. Tak, jdeme samozřejmě zpátky domů. Tak, tohle přeskočíme, to už jsme viděli. Tak, kolik máme? 3900, perfektní. Každopádně, dámy a pánové, my už to tady pro dnešní díl ukončíme, takže já vám teda děkuju za sledování tohoto videa, doufám, že se vám videjko líbilo, like a koment samozřejmě potěší, pokud ještě nemáte, určitě nezapomeňte dát odběr, protože mě to samozřejmě strašně moc potěší a vy tak vyjádříte podporu v můj kanál, pokud byste chtěli, tak jako vždycky, v popisu pod videem najdete odkaz na moji facebookovou stránku, kde najdete informace o mě, mojí herní sestavě, moje sdílené videa, pravidelný Humble měsíčník, popřípadě nějaký zajímavý herní akce a my se uvidíme u další videa ze hry Spyro Reignited Trilogy opět zítra odpoledne. Každopádně ještě jednou díky za sledování a mějte se teda prozatím hezky. Ahoj.